Dnešní reklamní platformy nabízejí obrovské možnosti cílení. Své potenciální zákazníky tak můžete oslovit na základě věku, pohlaví, zájmu nebo třeba lokality. Skutečně to však stačí? Dnes si řekneme, proč tyto obecné kategorie cílení nemusí být ideální a jak správně nasměřovat potenciálního zákazníka ke koupi produktu. Představme si situaci, kdy prodáváme například potraviny pro diabetiky. Některé reklamní platformy, jako například Business Manager od Facebooku, toto předdefinované publikum nabízejí. Často však bude cílová skupina příliš malá na to, abychom mohli relevantní potenciální zákazníky oslovit. Velice obecné cílení by pak naproti tomu bylo s největší pravděpodobností extrémně nákladné a neefektivní. Můžeme se však uchýlit k tvorbě tzv. marketingového funnelu, který nám dopomůže oslovat takové zákazníky, kteří o naše produkty mají skutečný zájem. A jak Funnel funguje v praxi? Pro názornost si představíme jednoduchý model AIDA. Ten se stává z pěti základních kroků. V prvním kroku musíme informovat o tom, že vůbec existujeme a nabízíme nějaké portfolio produktů určených konkrétní cílové skupině. Pokud se vrátíme k našemu příkladu s potravinami pro diabetiky, je zřejmé, že lidé, kteří se při tvorbě svého jídelníčku nemusí ohlížet na svůj zdravotní stav, O podobnou reklamu neprojeví zájem a nebudou s ní nějak interagovat. Ty ostatní si však v našem marketingovém panelu udržíme a budeme se u nich snažit o zvýšení zájmu o náš produkt. Můžeme zmínit jeho výhody, jako je například perfektní složení, nebo třeba upozorníme na důmyslné balení, které udrží potraviny čerstvé. Potenciální zákazník už nám téměř vysí na háčku, stále ale produkt nekoupil. Ve třetím kroku mu tak zkusíme dokázat, že se bez našeho produktu neobejde. Můžeme například ukázat, že se s našimi produkty dá skvěle vařit a připravíme proto několik jednoduchých videoreceptů. Nebo potenciálním zákazníkům ukážeme, jak jednoduše sestavit jídelníček na celý týden. A pak už můžeme jít do zdánlivého finiše. Nyní musíme přesvědčit potenciálního zákazníka, že si má naše produkty skutečně koupit. Připravíme tak například sestavu banerů, upozorňujících na slevu produktů, drobný dárek nebo třeba dopravu zdarma. Zákazníka jsme ji získali, ale naše práce zde stále nekončí. V poslední fázi musíme o naše zákazníky pečovat, abychom zvýšili jejich lojalitu ke značce a byli ochotni naše produkty doporučovat. Dejme jim proto možnost koupit dárkový poukaz, odmějme je za přivedení nového zákazníka, Připravme na sociálních sítích soutěž a vysmějme naše zákazníky, aby ukázali, jak využívají naše produkty, nebo jim dejme možnost představit svůj oblíbený recept a stát se tváří značky.